Ahoj, vítejte v tomto videu, kde se společně podíváme na to, jak číst německou abecedu. Pohodlně se usaďte a pojďme na to. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Němčina používá 3 odlišná písmena, která český jazyk nezná. Nazývají se Die Umlaute. Český jazyk tyto písmena nazývá přehláskované A, přehláskované O a přehláskované U. Němčina je nazývá E, Ö, Ü. Máme také jedno písmeno, které používá pouze německý jazyk. Toto písmeno němčina nazývá SZ. Tímto video končí. Děkuji vám za zhlédnutí. Tschüss.